miles aside from my soul. Od rána prší, je to přesně takový ten den, kdy si přilezeš na gauč, vlezeš si pod deku, uděláš si třeba kako, zapneš PlayStation a celý den chceš zůstat tam. Peťa mi to nedovolila, řekla, Luky, vem si pláštěnku, nastartuj skútra a pojeď za dobrodružstvím. Tak jsem jel. Koukni na to. Chtěli jsme se jít podívat tamhle dolů. A protože celou noc a celý dopoledne pršelo, tak ta cesta je ještě méně schůdnější než normálně, takže to nebudeme riskovat a radši se budeme kochat jenom tady ze zhora. Je to tak. Je to tak. Peťa, tak co, líbilo se ti to? Je to krásný, no. Já jsem celá od bláta. Pravá, levá, pravá, levá, pravá. Peťo? No? Ty jsi holka z Vysočiny, viď? No. Ukážeš nám, jak vypadají horalský boty? Jsi blbej. Peťo, jaká jsem byla cesta? Naprosto šílená, šla jsem půlku pěšky. Ale stálo to za to? Já bych ráda někam na plážičku. Ale no tak. Je to tady krásný a začíná zase pršet. Sice nám tady každou chvíli prší, ale to není nic, co by nás rozhodilo, že ne, Peťa? Vůbec. Tenhle ten ostrov skrývá krásný scenérie a my je chceme vidět. Jediné, co mě fakt vadí na Asii, je to, že neumějí recyklovat odpadky, takže vůbec nějaký třídění, koše a takovéhle věci moc neříkají. Jsou zabordelané pláže, moře. Většinou, když někdo sbírá na pláži odpadky, tak jsou to cizinci, takže potom dojdeš na nějaký takovéhle krásné místo a prostě musíš projít kolem takovéhle hromady plastů. Což je ohromná škoda. Já bych ráda někam na plážičku. Zase jsme strávili pár hodin na skutru a tak jsme sebou chtěli plácnout na pláž. Našli jsme v Google Maps Crystal Bay Beach, kterou doporučují i některý průvodci a je to dobrý. Nikdo tady není, k našemu překvapení. Takže Peťo, ty si lehni tady a já si půjdu lehnout tamhle. Takže úplně přesně nevíme, co to bylo za ceremonii, ale zítra tady má být Silent Day na celém Bali, nejenom tady na ostrově. A to znamená, že se nesmí vůbec nic dělat, všechno bude zavřený, nikdo nesmí ani vycházet, postihne to i mě s Lukisonem, protože jsme se ptali, jestli můžeme jako na pláž a oni, že ne, že prostě musíme být fakt doma. Tak nevím úplně, co budeme dělat, asi koukat na filmy. No, máme před sebou předposlední den na Bali, jsme v části Sanur,
Včera jsme sem dorazili, už jsme se přepnuli do silného zevl módu, odpočíváme, už se nikam nehodíme. Dneska se snažíme pošéfovat všechny dárky a suvenýry. A hello, hello, very good. A jo, už nás tady všichni znají prostě. Víš co, ten YouTube, to je mocná zbraň. Tak jo, máme to za sebou, koupili jsme všechny suvenýry, dárky. Jsme na poslední večeři, už jsme takhle plný. Tělo krutě poptává západní jídlo trošku, takže jsme došli na žebírka, který na TripAdvisor doporučovali. Naposled si přiťukneme bintangem a jedeme domů.